tady teď dochází k takovému rychlému střídání mužského a ženského principu, nebo spíše toho hlavního elementu živoucího. A do křesla nám už teď usedne Vendula Šmídke. A já tady mám, Vendy, k tobě i takový krátký úvod a taky se na něj budu chtít zeptat. Labužnice života, indoorcistka, inspirátorka a průvodkyně supravodivým prostorem. Vztahová terapeutka, která se do podvědomí mnohým zapsala svým unikátním konceptem vykopávač, čistič, laskač, pracuje s metodou vaginálního mapování a supravodivosti, která svými výsledky boří mnohé mýty a předsudky. Vendula Šmídke. Vendy, ahoj. Dobrý večer. Tak. Já než se pustím do toho našeho povídání, které bude asi lehce traumatické, nebude, dobře, tak se tě chci zeptat na jedno slovo. A to je indoorcistka. Prosím tě, co je indoorcistka? Tak já jako všichni, než ti odpovím na otázku, tak je mi velkou ctí, že zde mohu být a jsem fakt jako vděčná za tyto průlomové projekty, které vznikají a protože času úplně není na zbyt, tak já budu stručná dneska. Jo? Jako jediná, tady možná budu stručná, snad se mi to podaří. Indoorcistka, já jsem přemýšlela, protože já úplně nerada popisuju sama sebe. A jednou jsem byla na nějaké přednášce a slečna tam řekla, že kdo neumí popsat sám sebe, tak nemá dostatek sebevědomí. To mě nasralo. A řekla jsem si, že dobře, tak jaký si mám teda dát název, když já bych se tak jako popsala po všechně. A napadlo mi slovo indoorcistka, protože je exorcista, že ten jako vyhání ty duchy. A já jsem říkala, ale já ty lidi přiháním k sobě. Jo, takže jsem dala, já nejsem exorcistka, ale indoorcistka, protože já vás donutím jako otevřít ty dveře tam, kde se bojíte sáhnout na kliku. Takže asi tak. No, tak to je krásné vysvětlení. Tak a teď už teda pojďme k tomu tématu, které tady dneska primárně chceme probrat. A to jsou sexuální traumata. Vendy, z tvého pohledu, jak častá jsou vlastně sexuální traumata v ženské populaci? Z tvých zkušeností od klientů? Já když jsem s tím začínala asi před 7 lety, z vlastních zkušeností jsem tak jako vydolovala různé teze a praktiky a techniky, tak jsem přišla na to, že z těch lidí, co ke mně chodí a z těch situací, které vidím, že každá 3. žena byla sexuálně traumatizovaná. A pak jsem přišla na to, že každá 2. žena je sexuálně traumatizovaná a pak už jsem přišla na to, že každý muž a žena jsou sexuálně traumatizovaní. Což se samozřejmě lidem nelíbilo. Ale já jsem přemýšlela nad tím, jako proč, protože my si sexuální trauma spojujeme převážně se sexem, že? Někdo mě osahává, někdo atakoval moje intimní prostory, někdo mě jako sexuálně ohrožoval, ale ono to tak není. A my se k tomu samozřejmě dostaneme. Doufám, ale díky tomu, že jsem byla ochotná právě jako otvírat ty dveře i někde jinde, i mimo ten standardní prostor, kam jsme všichni ještě ochotní se podívat, tak jsem přišla vlastně na to, že sexuální trauma je velmi obšírné téma. A když bych to měla říct ve zkratce, tak sexuální trauma je z mého pohledu, pane doktore, je všechno, co ohrožuje moji fyzickou existenci, co ohrožuje mé fyzické tělo, tak to je sexuální trauma. Kájo, jak to vnímáš ty? Jak často se vlastně se svýma klientkama dostáváš k tématu vůbec sexuálního traumatu? A jak se to případně i projevuje potom na té fyzické schránce? Tady je ten základní problém té naší medicíny, tak jak je nastavená, především když už se budeme bavit o té gynekologické péči a ten systém, jak je nastavený, že my nemáme čas. A tím pádem ta žena nedostane čas a to dostatečné bezpečné prostředí k tomu, aby to téma otevřela. A je to skutečně velmi časté. To byl jeden z hlavních pohnutků, proč jsem oslovil Vendulu, aby tady dnes přišla a popovídala o tom, protože skutečně ta sexuální traumata se propisují do života žen úplně několikrát jako bizarními způsoby. I ten vznik je velmi bizarní mnohdy. Jo? Můžu říct, měl jsem jednu paní, které se rozjela autoimunitní choroba zevního genitálu po porodu, který byl vlastně traumatizující pro ní a tak jsme začali pracovat. Říkal jsem, no to je vlastně vaše jako sexuální trauma,
že ten porod jak proběhl. Ona jo, tak začala na tom pracovat, přišla za mnou za půl roku a vlastně dostali jsme se k tomu, když začala otevírat to svoje nitro, že vlastně ten prapůvod byl v jejím dětském věku, kdy jako dítě spávala často v posteli s rodiči a ti rodiče občas měli sex vedle ní. A ona se v noci vzbudila s tím, že ta máma prostě samozřejmě vydávala zvuky, jaké se vydávají při sexu. A jako to dítě nevěděla, co se děje a máma jí vždycky na to řekla, to se ti jenom něco zdálo, spí dál. Jo? Takže nikdy to nevysvětlili a ona vlastně tohleto navnímala takovou ten strach o tu mámu a když pak přišla do své puberty, tak se najednou v ní spojila ta sexualita s tím vlastně strachem, s tou negativní emocí a tohle se s ní táhlo jako červená nit celý život a potom půl roce, když za mnou přišla, říká, no já jsem konečně po 13 letech přiznala mému manželovi, že jsem hrála orgasmus celou dobu a že jsem s ním měla styk jenom proto, abych ukojila jakoby tu domnělou potřebu, že na tom je postavený vztah, na tom pohlavním styku. Jo? A tohle bylo, kdy poprvé jsme byli spolu 1,5 hodiny, po druhé jsme byli spolu hodinu. Jo? A to byla zároveň žena, která chtěla řešit ten svůj problém. Jo? Celá řada lidí bohužel vůbec ty svoje problémy nevnímá a tak to nějak háže za hlavu a nedokážou si to spojit a nehledají ty odpovědi. Čili je to skutečně velmi časté téma, mnohdy bizarních rozměrů, ale je to tak. Jo? Wendy, z tvé vlastní zkušenosti z klientů, od klientů, kdy vlastně nejčastěji dochází k těm traumatům? Já nechci říkat slovo sexuální, protože ono nejspíš můžou být i jiné. Kdy a vlastně v jaké podobě? Ono vlastně k ním dochází už se... Dobře, řeknu to ještě jinak. Když mi někdo řekne, že dítě, když se narodí, tak je to čistý nepopsaný list, tak se popadám za břicho. Protože to není možné. Jo? Protože každý víme, že jsme tady státy a z mámy, ano. A my si přebíráme vlastně z toho jejich genomu ty informace. Logicky, my si to nemůžeme převzat od nikud jinut. A jestliže maminka byla traumatizovaná, tak já vlastně každé dítě nazývám, že to je rozmělňovač karmy, nic víc. A přišel tady tomu určitému rodu, za to, že já mohu používat toto tělo, tak jsem jako splátku zaslíbila tomu svému rodu, já vám teda rozmělním tu vaši karmu a trošku tomu rodu ulehčím. A každé dítě, jak říká můj muž, každé dítě stojí svým rodičům na ramenou, čili má jako velký rozhled. Ale ono zase pracuje s tím, co už získalo. A to sexuální trauma, když pominu nějaké třeba minulé životy, na které už dneska pohlížím jako jinak, ale hodně se to ve společnosti ještě používá, tak už vlastně v děloze, už při vzniku těch prvních hluků buněk, já už jsem traumatizovaná. Protože, jak jsem řekla, prostě není možné nebýt. A teď si vemte, že děťátko, to mi určitě doufám teda, že mi to Duli potvrdí, že vlastně dítě, když je v děloze matky, tak ono se nerozděluje. Jsem tady já a je tady matka. Ono je jeden organismus. Potažmo ještě s tou otevřenou fontanelou je velmi spojeno s tou božskou energií. Takže ono říká, já jsem Bůh, čili já jsem i ta maminka, já jsem jako všechno. Neumí si vůbec představit, že by se oddělilo někdy od toho daného těla. To je velký rituál vlastně ten porod, co se stane. A maminka, když něco cítí a má nějaké emoce, i traumatické emoce samozřejmě, tak to dítě považuje, to jsou mé emoce. Takže když to teď úplně přeženu, tu maminku někdo znásilní, jo? Ale tomu dítěti se nic nestalo, nebo tu maminku někdo zbije, nebo ohrozí něčím. To dítě to vnímá, mně se to stalo. Já mám kamarádku, jejíž maminka, když s ní byla těhotná, tak tatínek se opil a přišel k té mamince takhle s nožem a dali ho takhle k břichu. Nějak se hádali nebo něco a on prostě jak držel ten nůž, krajel si ten chleba, tak ten nůž jí dal takhle k břichu. Maminka se samozřejmě strašně lekla o to dítě. No a ta dcera, která se potom narodila, se strašně bála nožů vlastně celý život. Nedej bože, když její manžel vzal nůž a takhle před ní udělal třeba z legrace, ona chytla úplně panickou ataku z toho. Jo? Než přišla na to, že vlastně to je situací, která se stala její mamince. A my všichni, ať jsou to muži nebo ženy, je to úplně jedno, máme vlastně převzatá ty traumata. Že 90% bych řekla, vůbec není našeho původu. Takže kdy to vzniklo, těžko říct, ale vzniklo.
A co teď, když teda máme 90% traumat od našich předků a teď jsme tady sami za sebe a cítíme, že nás to nějakým způsobem ovlivňuje. Ovlivňuje to naše jednání, nazírání na svět, konání, prožívání, nemoci, psychiku. Co s tím máme dělat? No, já jsem tady v takovou úplně vhodnou dobu, protože já jsem za poslední měsíce prošla velkým přerodem a to, jak jsem byla zastánce práce na sobě, zastánce vaginálních mapování, zastánce různých terapií, aby se vlastně přišlo na příčinu toho, kde to vzniklo, tak dneska tvrdím pravý opak. Dneska už se na to dívám zase z trošku většího nadhledu a zpočátku jsem říkala, všechno to zahoďte. Jo, ale dneska už vím, že to nelze úplně zahodit a máme tady spoustu technik a terapií, které tady nám můžou posloužit, ale já už dneska prosím spíše lidi, než aby se babrali v nějaké práci na sobě, tak já dneska, jestli mohu, nabízím 2 pohledy. Jo? Jestliže máte úplně zamčené tělo, což znamená, já si nepamatuju svoje dětství, já vlastně s tím nemám spojené žádné emoce. Jsou takoví lidé, kteří přijdou na terapii a nejsou schopni ze sebe vymámit nic a řeknou, já si pamatuju svůj život až od 16 let. Tak tady s tím člověkem já z té své nové pozice, já pracovat nemůžu, protože tady je zapotřebí odemknout jeho tělo. A to jeho tělo odemkne nějaká terapie. A je jedno, jestli si udělá konstelaci, jestli si udělá regresní terapii, nebo jestli si udělá vaginální mapování, které já teda za sebe, já ho nedoporučuji u terapeuta, to bych chtěla zmínit, protože tam často dochází k retraumatizaci. Koho by to zajímalo, ráda vysvětlím, ale máme tady spoustu terapií, které můžeme teda použít, ale jestliže už máte odemčené tělo, jestliže umíte prožívat svoje emoce, jestliže umíte navnímat, co se ve vás děje, tak tady je jiný pohled. Tady je, nedělejte s tím nic. Dělejte, jako by ten příběh nebyl váš, protože on skutečně váš není. A my čím více se zabýváme těmi příběhy, čím více do nich jdeme, čím více jdeme do těch příčin, tak tím více my tomu danému příběhu říkáme, ty jsi můj a já se s tebou chci zabývat a ty mě zajímáš. A vlastně v tom uzlíku, který je někde na tom jednom z těch těl, my si na něho sedneme a teď na něm jezdíme, ale několik let. A ano, my určitými technikami si umíme z něho trošku sesednout. Ale třeba za pár let nám to tělo ukáže úplně stejný příznak, jaký jsme měli před x lety. Já to řeknu vlastně konkrétně na sobě. Já jsem jakoby vymyslela takové to domácí vaginální mapování, protože jsem si říkala, neexistuje, aby mi někdo tam hrabal, ještě já mu tam jako vůbec nic. Takže jsem si říkala, já vymyslím něco na doma a úplně se mi to takhle otevřelo ve vaně, jako když se vám otevře tady trychtýř a tak to přišlo a celé jsem to napsala hotovo. A mělo to veliký ohlas a vlastně stále to má veliký ohlas a já jsem se považovala 7 let za naprosto vylečenou. Dokonce jsem ženám říkala, ano, už nikdy se vám to nemůže stát, že byste prožívali to trauma, když si ho vyléčíte tímto způsobem. A vlastně jde to 7 generací zpětně a 7 generací dopředu. Byla jsem o tom naprosto přesvědčená. Fungovalo mi to mnoho let. Mnoho žen mi díky adorovalo mě úplně, jak je to úžasné, jak jim to změnilo život. Nicméně já po 7 letech, protože jsem byla zneužívané dítě na prázdninách vlastním dědečkem a jeho sousedem, tak jsem po 7 letech při styku se svým manželem zjistila, že jsem se vypla úplně stejně jako před 7 lety a mám stejné pocity. A tam jsem si řekla, a co to jako, proč? Kde se to tady vzalo? A tím to byl vlastně ten přesun, kdy mi to už ukazovalo to tělo už si nachystaná na další úroveň. A máme tady úroveň řešení, odemykání těla, odemykání emocí, prohlížení traumat, abychom zjistili, já umím řídit svůj život, já můžu mít svůj život pod kontrolou, já už nejsem obětí, já nevím, nějakého rodu nebo tatínka, babičky, dědečka, nějakého systému a dostáváme se vlastně do síly tím, že my zjišťujeme, já můžu pracovat se svými traumaty, já můžu svým přemýšlením změnit svůj život, no to je úžasné, to je úžasné. A pak stop, najednou po letech zjistíte, že možná je to trošku jinak, možná nejsem úplně pánem toho svého života, možná jsem jenom zmanéžovala krásně svoje ego tady teďkom, jo? Že teďkom jsem si krásně vystavěla ty hranice, já jsem si řekla, já jsem ukázala tomu okolí, kam může, kam nesmí, čímž jsem se jakoby dostala do síly, ale ve skutečnosti se do síly dostalo moje ego,
To není špatně, to je vůbec Ježíšmarja, jo, chraň Bůh. Ale ve skutečnosti jsem dostala pod kontrolu ten svůj život. A další fáze je, zbav se tady té kontroly. A zbavit se téhle kontroly, kterou jsme roky budovali, je děsivé, strašné, hrozné. A ve chvíli, kdy já to připustím, že OK, hej, jdu do toho, byť jsem úplně až za ušima, víte co? Jdu do toho, tak se najednou všechny ty traumata objeví znova na krátký okamžik. Aby my jsme řekli, je mi jedno, co se mi stalo. Je mi jedno, kdo to udělal. Je mi jedno, s čím je to spojené, ze kterého kolene. Je mi úplně dokonce jedno, která technika mi na to pomůže. Jestli ty moje trauma chceš být v mém těle, OK, tak si tady buď. A tam se stává úžasný zázrak. Najednou všechny ty příznaky mizí. A to je to kouzelné. Ale prosím vás, tohle je další fáze. Jestliže se necítíte ještě unavení světem práce na sobě a světem technik, tak všechno používejme. A dokonce používejte i to vaginální mapování, protože to považuji za skvělou jako průlomovou techniku z jedné fáze do druhé. A my nemůžeme přejít ze základní školy na vysokou. My musíme projít i tou střední. Není to možné se takhle rychle posunout. Pak, když nejste, já nevím, nemáte IQ 300, což má málo kdo. Takže, co byla ta otázka vlastně? Já se přiznám, že v tom dlouhém povídání jsem zapomněla. Nicméně, ty jsi několikrát zmínila už i to samotné vaginální mapování, kterým ses taky velmi zapsala do povědomí spousty žen. A můžeš třeba i osvětlit tuhle samotnou metodu, jak vznikla, co vlastně dokáže způsobit, s čím nám může pomoci? Ano. Ty traumata, když jsem říkala, že vlastně sexuální trauma je všechno, co ohrožuje naši existenci, tak když to vemu z toho ezopohledu, což ale není ezopohled, je to jenom popis jiného těla, tak se dostáváme na úroveň první čakry. Když my všichni jsme uzamčeni v prvních čakrách, můžou za to války, můžou za to právě sexuální traumata, může za to výchova, může za to opuštění rodičů, nejčastěji to, že s nima spíme v posteli a vidíme je souložit, ano. Nespěte, prosím, se svýma dětma v posteli a když už, tak nesouložte, buďte tak hodní, bože, těch případů mám. A všichni vlastně, a to je přirozené, jsme uzamčeni na té první čakře. My musíme, protože naše těla nejsou připraveny na tu božskou energii, která by zasáhla naše tělo. Nám se to musí uzamknout a musí vždycky přijít nějaký dobrodinec, který nám to uzamkne, protože kdyby to dětské tělo zasáhla ta božská energie v plné síle, a to už jsem pár takových lidí zažila, tak zhoříte, onemocníte, budete trpět na zápaly plic, budete neustále nemocní, budete neustále v nějakých lázních, budete prostě úplně vyřízení. A tak přijde nějaký dobrodinec, v mém případě třeba zneužívající dědeček a uzamkne vám tu vaši energii na té první čakře. A my postupem času, jak už to naše tělo získává tu sílu, jak už my jako máme tu kontrolu nad tím svým životem, jak už naše tělo je vyživené, už je silnější a starší, tak my dostaneme možnost tu energii odemknout. Ano, takže to je ta chvíle, kdy vy si najednou vzpomenete, že se vám asi něco dělo, že s váma úplně není něco v pořádku. A tam v tu chvíli, děje se nám to většinou kolem 32. 33. roku, dneska u té mladší generace to jde třeba 25, 28, tak zhruba v tomto věku mně osobně se stalo taky, že jsem přišla na to, že něco je se mnou v nepořádku, něco je divně a nejsem s tím úplně spokojená, ale vůbec nevím co. A tak jsem si řekla, a četla jsem v Meduňce článek, že existuje nějaké vaginální mapování a že musím jít k terapeutovi, zaplatit mu velké peníze a on mi tam jako svými doteky a různými prohmaty a masáži zjistí, co tam je. No to bylo tak strašné pro mě, což pro zneužívanou ženu, že se najednou mám vzdát kontroly a odevzdat ty svoje orgány někomu, je přesně to trauma. Tak jsem si naštěstí, protože mám sama sebe velmi silně chráním, tak jsem si řekla, no jestli, ale v mojí vagině jsou ukryté všechny traumata, tak jsou to moje traumata, moje vagína a já přijdu na to, co to je. A tak jsem, aniž bych věděla, jak se to dělá, nebo vlastně, protože tam pár řádků tam bylo, jako v té Meduňce, tak jsem si řekla, tak já chci na to přijít. A vím, že jsem si teda lehla do vany, nějak jsem jako svoje tělo připravila na to, že jsi v bezpečí, protože najednou začal stoupat ten stres, to ego už vědělo, že se něco bude dít. A já jsem tomu tělu řekla, že v bezpečí, že kdykoliv můžu skončit. A začala jsem provádět něco. Nějak jsem si tam začala sahat.
Nic extra se nedělo, ale pak jsem začala plakat a řekla jsem si, dobře, tak já to budu dělat tak dlouho, dokud tomu nepřijdu na kloup. Nevím, já jsem taky partizán, takže jsem jako byla odvážná v tomhle. Nedoporučuju úplně každému jako takhle se do toho pouštět. Nicméně druhý den se zase něco objevilo a třetí den se mi začaly objevovat ty věci, které jsem měla potlačené, protože my si ty traumata nepamatujeme. Někdy jsou ty traumata tak silné, že pro mozek, zvláště pro dětský mozek, je to totální restart. A protože nám to nikdo nevysvětlí a nepřijde někdo, kdo by nám řekl, podívej se, to, co ti udělal dědeček, nebylo v pořádku, ale ty v pořádku jsi, tak dítě vždycky obrátí všechno proti sobě. Takže já jsem logicky, protože jsem si připadala jako špatná, divná, nečistá, třeba špinavá, já nevím, hanba ohromná, že, co se to stalo, tak ten mozek vám to vypne, protože kdyby to ten mozek v tom těle nechal, tak vy umřete už v 10. roku, jo? A zasune to do nevědomí. A protože mi to zasunul do nevědomí, tak OK, ale psychosomaticky, že, pane doktore, se to projevuje stále na tom těle. No a kolem toho 33. věku právě už jsem byla zralá na to, abych tohodle čertíka jako vytáhla ze sebe a byla ochotná se na tu část té své ženské temnoty, která je dokonalá, bych byla ochotná se na toho satana v sobě podívat a říct mu, hej kámo, patříš do mého života, protože ty mě tvoříš. Protože když se mě dneska někdo zeptá, jestli bych si to prožila znova, ten život, tak řeknu, ano, přesně se vším dokonale tak, jak se to stalo. Protože tohle ze mě udělalo dneska to, co jsem. A není to klišé, když řeknu, že dneska jsem tomu dědečkovi ohromně vděčná za to, protože vím, co všechno to otevřelo a jakou revoluci to způsobilo nejenom ve mně, v rodině, ale i mezi úplně cizíma lidma. Já sakra nevím, jestli jsem odpověděla na tu Určitě, otázku. tentokrát to šlo krásně do tečky. Kájo, mě teď zajímá vlastně tvůj názor. Ty se setkáváš s ženami, které mají třeba nějaký zdravotní problém a já se ptám, setkávají se s čím dál tím častěji se ženami, které už jsou ochotné si vlastně připustit, že ten problém má nějakou příčinu, že to není čistě zdravotní hledisko, pojďme to vyříznout, dejme mi tabletky a jedu dál, ale mají potřebu jakoby přemýšlet nad tím, jak to vzniklo a jak s tím teď pracovat? Tak v současné době primárně už ty ženy, které si mě najdou a přijdou, tak jako už v sobě mají nějakou myšlenku a nějak jako se snaží najít ty odpovědi. Ale není tomu samozřejmě běžné, jako tím, že pořád pracuji v nemocnici, občas se na těch službách vídám jako s běžným průřezem populace, tak jako jsme stále ve většině případů v nějakém tom nevědomí, jo, a máme to v sobě potlačené a je to jenom o tom si uvědomit, kdy z toho rozjetého vlaku vystoupíme. Já už jsem dneska zmiňoval ten případ, kdy včera na službě jsem měl takovou osobní konzultaci s jednou sestřičkou od nás a to bylo vidět na ní, že to bylo pro ní úplně jako blesk čistého nebe, když jsem jí jako říkal tady nějaké tyhle ty souvislosti, tak na ní bylo vidět, že ji vůbec to nepobírá. Jo? Jako, že to je pro ní takové jako něco tak jako nepochopitelného, neuchopitelného, že nějaká nemoc a nějakých úrovně a něco tam prochází a přistoupit k tomu a ona, takže ty hormony jo nebo ne, říkám, ale to není jenom o hormonech, je to o dalších úrovních, tak co bych teda měla dělat? Říkám, já vám už dát nějaký rozcestník, ale vy se musíte vydat tou cestou, takže jako zatím je to samozřejmě většinový převažující přístup, ale jak říkám, tím, že už jako nějakým způsobem komunikuji tu moji filozofii, tu moji cestu, tak teď už si mě primárně hledají ženy, které ty odpovědi hledají. Ale zase musíme si přiznat, že ty odpovědi budou bolet, jo, často. Ta změna bude bolet. To znamená, já si nedělám žádné iluze. I v rámci naší kliniky bude možná nějaká část, nevím jak velká, žen, které tu změnu nebudou schopné udělat a prostě k tomu vylečení nedojde. Jo. A byť jako by v zásadě chtěli zjistit nějaký důvod, ale prostě budou mít problém a strach ten krok udělat. Takže o tom to je, o té změně. Wendy, jak často se na tebe obrácí ženy s tím, že mají nějaké vlastně ženské potíže? Ať už je to třeba neplodnost, endometrióza nebo prostě jiné obtíže, cysty, myomy. Řeší to s tebou? Už moc ne, protože já tím, jak se vyvíjím, tak vždycky přitáhnu člověka, který jako řeší to, co já jsem krok před ním jako vyřešila.
Jo? A protože tohle už není úplně téma, které je pro mě totálně jako živé, tak se ke mně obracejí lidi spíše právě už v té jednodušší verzi. Už to jsou lidé, kteří si tady tím vším prošli, tady to všechno už prozkoumali a chtějí jít dál. Ale samozřejmě občas přijde někdo, kdo má nějaké bolesti, endometriózy a tam já vyhodnotím, jestli ten člověk je schopen přeskočit kousíček dál, anebo jestli ano, budeme se tady zabývat teďkom technikama a mapováním, ale dříve to bylo jako každý klient 2krát denně prostě to téma pořád, no. Tak, Wendy, já ti moc děkuji za tvoji odpověď. My jsme vyčerpali časový limit, takže ještě jednou moc děkuji. Spíš ještě za mě možná dotaz, jestli chceš něco třeba popřát všem ženám, všem klientkám kliniky Now. Ano, popřála bych všem ženám, aby nehledali sami sebe, protože už jsou dávno najdené. A chtěla bych říct ještě ženám důležitou věc, nebudujte prosím svoje ženství tím, že budete chodit na ženské kruhy a tančit, to si choďte jako jo, ale když už se rozhodneme, že chceme najít svoje ženství, tak v prvé řadě my musíme najít cestu k mužství. My musíme najít úctu a respekt té mužské populaci. Protože ve chvíli, kdy já mám v respektu a v úctě muže, tak moje ženství se otvírá samo. To žádné terapie nepotřebuje. To už je dávno hotové. Takže přijměme, že muži jsou pro nás bezpeční, že jsou to tvorové, kteří nás chtějí primárně ochraňovat, že je to jejich role, že je to jejich naprosto přirozená pozice a naše ženství udělá a přeji klinice, aby se úplně skvěle dařilo a těším se, až tě přijdu na stůl. Děkuji.